Rebe. Asi mu. Pěkný. Je na to dotažený. Hele, pojď si to vzít, jo. Hodně plynulý. Tohle zatáčí vůbec. Musíš pomalinku. Ne, já jsem měl plný přidílka s tím. Jak mě překvapilo, že je prostě blbě. Chceš, že tě nevěděl Lukáš. Vytrmovaná vejškovka. Jsem mi říkal, ty vole, oni mi to kurví, to kléro, ty vole. Na pravý ruce. To je ten spodníček, nebo... Jo, hele. Jo, dobrý. Tak to je záchranný, jakože... On to hodně to srovná. No, ještě mě u toho natáčej. To předělávat takhle. Napíš se ještě. Alkohol bystří zrak a zjemňuje pilotáž. Krásně. To budeš. To dáš, no tam tak. To dáš. Tak si nadletím do vás. Tam jsou stromy, Jaroušku. Ale on umíš plhat pod stromech. No, jo, to je pravda, já jsem za to měl. Kola kolují. Tady s tím letadlem si tady havaroval. Ale poprvé jo.
Dobrý nakonec. V tom větru dobrý, hele. Tady. Počkej, kolo. Ne, kola to bylo, to bylo, kola byly tady. Tady. Jo. Ne, kola první dotek byl tady. Tak co byl před čarou. Nevím. Tady jak byl meč? Jo, tak no. Já nevím, člověče, se nebo začnou před čarou. Kurs. Novinářská krysa. Ty média. Všechno dáš na internet. Hned. Mě jsi taky hned natočil, když jsem s tím mluvil. Tak já si bych chtěl, aby se z toho ujal. To jo, ale to jsem dobře nespal, viď? Jsou skleněný. No, a oni vydrželej. To je pravda, že máme se. Jo, a strašně nemůžu dělat. Padnou na tu trávu. Tady jsou ještě záložky. Ty mužky dospěly. Peťo, pojď se toho ujmout. 2, 4, 6, 8, 9.